první hodina bude zeměpis. Pane doktore, ano? Můžu vás chvilku vyrušit? Jistě, jistě. Takže děti, zatím přemýšlejte o první otázce. Jak dokázali piráti vždycky najít ostrov, kam si zakopali poklad? Jo? Co se děje, Helenko? Už se ví něco o Mirkovi? Paní ředitelka už ho nescháněla. To byla asi jenom moje obava. Prý, kdyby s ním byl nějaký akutní problém, policie by nám to řekla rovnou. Jsem zvědavý, s čím přijdou. Ohlásili se na odpoledne, až děti přijdou ze školy. Ale já s vámi potřebuji mluvit o jiné věci. No, doufám, že je to nějaká dobrá zpráva. Doktor Lánský navrhl pro Emu toužimskou pěstounskou péči a sociální odbor už vyjádřil souhlas.